Dobrý večer vám všem, vítejte u dalšího dílu ze hry Kingdom Come Deliverance. Našel jsem Zacha, tak schválně. Já si první u něj trošku nakoupím, protože mě zajímá, co má a... Jo, zajímá mě, co má. To je asi tak to nejzákladnější. My brkneme se nejdřív asi na zbraně. Já mám 45 poškození, což je docela pěkný. Ale jestli nahoru to není něco efektivnějšího, tak štíty mě teď úplně netankujou. Štíty, jak vypadá obyčejný štít? Aha, to asi moc neuvidím. Sekery, no nic moc ale hochu, jako já mám teda lepší zbraň. A ze zbrojí, jako ale fakt nic moc. Jsem opravdu čekal něco lepšího. No, co se dá dělat? A tak se jdem pokecat. Na to už se těším. Haha. So back to that copper, Master Blacksmith. What? I thought I took. Jasně. Your son put it quite differently. What's that? What are you blabbering on about? Don't be angry with him. I didn't give him any choice. All right. I suppose there's no point lying. We do make copy sheets here, and I wanted to keep it quiet. Why? Pays me good money, and the people I do it for. I wouldn't want to get on the wrong side of them. Did they threaten you? They didn't have to. Just by the look of them, I could say I needed to shut my mouth and do what they wanted. And did they ever tell you who they were? Do you know where to find them? I know a little. I'd show some understanding. There's nothing but trouble in it for me. I'll lose the work and be left looking over my shoulder for some thugs to come and burn down my house. Or worse. If you lie down with dogs, you shouldn't complain about the fleas. There's no need for threats. We can both benefit here. If I tell you everything I know, you can help me with a certain small matter. One that'll cover up for my loss of earnings. Já asi vím, o co jde. A jestli je to opravdu to, co myslím, a jestli budu mít tu šanci, tak budu daleko větší potvora, než byste vůbec řekli. Moc asi nobl nevypadám, takže si moc netroufám, upřímně řečeno. Ale čeknu to. You got cheek. Not only are you in with the counterfeiter gang, but you lied to me on top of it. You should be on your knees begging for mercy right now. I'm not trying to make a profit. I didn't know what they were doing. But now you do know, and you've still got the cheek to try to strike a deal with me. So Radzig definitely going to be hearing about this. Threaten me all you want, but I'm just trying to protect my livelihood. I recently tried to buy Master Armorer Otto Rabstein's business for my son Vitas, but that old fool wouldn't listen to reason. He said he couldn't understand his legacy being taken over by a clod like my Vitas. Despite the insult, I doubled my offer, but Master Otto still wouldn't budge. And what is it you need from me? I thought I'd show Otto that Vitas isn't such a dolt as he thinks, but for that I need someone experienced in combat. Jo, je to ono. V ideálním případě mám v plánu Zacha totálně potopit. Well, that doesn't sound so bad. What's your plan? Otto's busy making a very pretty suit of armor for the bailiff. So I was thinking, if we could show that pretty armor of his is absolutely useless, he'd be disgraced. And how am I supposed to see to that? Well, I'd reckon we'd arrange a duel of champions with bludgeons. You'll put on Vitus's armor, and Otto will send his champion in that tin shit of his. You invite the bailiff to watch, and Otto will be made a laughingstock in front of everyone. And what do I get out of it? What we already agreed. I'll give up dealing in copper, and I'll tell you everything I know about what's been going on.
Co kdyby se ta zbroj ztratila? But what if I lose? Nonsense. How could you? Light as his armor is light as an eggshell and hard as a rock. Já mám v plánu prohrát. tady mám v plánu být totální svině. Agreed. I'll get to work on it. Wonderful. Go to Otto first and talk him into it. Then go to the bailiff so he can announce it and get spectators. The more people see it, the better. We'll bring the armor to you at the combat arena. See you later. Okay. Tohle bude hodně zajímavý. Jako podvod? Ano. Udělal bych to v reálném životě? Určitě ne. Tohle fakt ne. Ale mě je tenhle kovář tak šíleně nesympatický. Vítek sice jako to nějak, řekněme, uhrál do autu, ale stejně prostě je to... Prostě ne. Tu zbroj prostě budu nosit já. Ježišmarja, šedivko. Jsou chvíle, jako je třeba tahle, kde jsou tyhle koně úplně teda neskutečný. Přitom celý život tvrdím, že mám radši koně než auta, protože koně do stromu nenarazí. No, jak který? Zjevně. Nevadí. Běžíme za autou. Tak, tady už nám začíná hospoda. Tady někde prr. Nevíte to, ještě chvilku. Ještě chvilku, už bych to neobrazdil. Straš v obchodě. Co děláš straš v obchodě venku? Měšťanka, nazdar. Otto. Thank you. Master Armorer, I have a message for you from Blacksmith Zack. If it's another one of his so-called generous offers, you can go straight back and tell him I'm not selling, and that's that. No, this is another matter. Vitus wants to challenge you to a duel. What? Me fight with that brat? Zack must have lost his mind entirely. Nah. That's not how it will be. The real duel will be between your pieces of handiwork. How's that? It will be a duel with bludgeons. No bloodshed. At most a few bruises and some dents in the armor. Zack chose me to wear Vitus armor. And so I'm to choose a champion of my own? That sounds reasonable. Good. So let's agree on the time and place. Hold your horses, young fella. I've got a counter offer for you. Now I'm sure Zack is paying you well. I won't deny it. I could pay you more. And I'd tailor-make a cuirass just for you. What do you say? You mean if I fight as your champion instead? I'm not sure how Zack would take it. No, no. You fight on Zack's side and lose. Pro mě to zní zajímavě. Normálně bych to fakt neudělal, ale tohle je prostě výjimka, kterou prostě... Jak se snažím celou dobu prostě fungovat tak, jak bych fungoval v reálu, ale prostě tahle hra mi to neumožňuje. Tahle hra mi to neumožnila v dolech, neumožnila mi to úplně na začátku, neumožnila mi to prostě při spoustě řešení situací. Tak prostě... No. Alright, I'll do it. Wonderful. Zack won't know what hit him. So, choose the time and place. What, me? You're the one being challenged, so it's your right. Well, it's all the same to me. Go and sort it out with the bailiff. He should know about it anyway, so I don't look like a troublemaker. All right? Krásný výraz, troublemaker. See you later. Dobře, jdem za rychtářem, který naštěstí hned vedle.
to si ku podivu ještě pamatuju. A to můj orientační nesmysl je orientační nesmysl. Buď hned vedle, nebo hned tady, ale myslím si, že hned tady. Písař. Come on. Tohle mám někde nahánět. Rechtáři. Tady asi nemám moc co dělat. Ale ikonku nemám, takže dobrý. Tady mám co dělat. Ne, ale podíváme se, jak jsem na tom s jídlem. 73, výtečně, vidím kotlík. Stráž, dobře. Tak já nenápadně zmizím. Stráž. A písař mi nepomůže? Not out to you, sir. Kdyby si koupil nějakou knížku? Počkej, mrkám se. Já nemůžu nic prodat, jo. Počkej, mohl bych si něco koupit, nějakou knížku. Slabikář, to ne. Zlomy Kristianovy legendy, Rataje. Vyhole svatého Benedikta. Proti brechám a bradavicím. To zní zajímavě, to si přečtem. Do toho jdu, to se mi líbí. Tak jo. A jdeme nejít rychtáře. A někde se tady bude potulovat. Určitě. Pro mě, že nechcem. Co prodáváš ty? I know you. I know you from somewhere. Vážně se jmenuješ Šarlatán? Where do I know you? What? Of course, my dream. You were in a boat made of bone, and I put a crown of thorns on. Oh my god. Aha. Mlčetě zlato a jiné bludy, to se mi taky líbí. By taky mohlo být zajímavý. Prach z rohu jednorožce, jo, šarlatán. A ten je chutný. Dobře, ok. Berem. To se někdy přečtem. Kdybych byl rychtář, kdybych byl v hospodě možná. Počkat, tohle je kupec, kde je hospoda? Ne, tam to byl kupec. Hospoda by mohla být někde tady. Nic, nic, nic. Nope. Já jsem jde úplně jinde. Kde je ta hospoda? Když jsem kolem ní probíhal už tolikrát. Vidíte, a to je přesně ten můj orientační nesmysl. Jo, aha, já jsem už tak vedle. Moment. To musím být s rychtářem. God. I hope I can be of help to you, knight. To jistě, už mi říkají rytíři, to je dobře. I'm here on behalf of blacksmith Zack. Zack? What does that madman want now? Don't tell me, it's another complaint about the master armorer. Well, you can tell Zack, if you waste another minute of my time with that pathetic feud of his, I'll have him up for disrespecting the office of the bailiff. No, it's not a complaint this time. In fact, Zack came up with an idea to settle the dispute once and for all. Is that so? Well, that's a different kettle of fish.
That's just what I was after. You have my full attention, friend. What's his plan? A duel. Jesus Christ! Has he lost his wits entirely? Vůbec ne. Don't worry, Goodman Bailiff. No one will get killed. It will only be a duel with bludgeons. Zack chose me as his champion. I'll be wearing a suit of armor made by his son, Vitus, and I'll fight Otto's champion. Whoever falls first, loses. That sounds like a fine spectacle for the village green. Naturally, I'll have to be present to ensure nothing untoward happens. Yes. Your presence is certainly expected, Bailiff. We'd like you to referee the whole duel. Very well. We'll have it on the marketplace in the front of the church. But when? That's up to you. We could announce it right now. Výborně. Let's do it. I'll have it announced around town. You come along at just the right time. It'll be a fine show for the townsfolk, and I'll finally get that pair and their constant squabbling off my back. Take care now. Yes. Tohle je dobrý. Jo, chtěl by být u toho. No jasně, jsem byl po břicho popadal. Good citizens of Sassau! Our township has long been plagued by a protracted dispute. As you are no doubt aware, Zack, the blacksmith of the monastery courtyard, and master armorer Otto Rabstein have been, for some time, at odds. Ha ha! At it, hammer and tongs, more like! And in so much as it behoves my office as bailiff to settle such disputes and maintain peace and order, I have decided to resolve the blacksmith's quarrel by unconventional means, whilst affording an entertaining spectacle. In short, we shall let them knock each other's teeth out. However, since it ill befits two respectable tradesmen to maul each other on the market square like a pair of cocks on a dung heap, each of them has elected a champion. Zack, the blacksmith, has appointed to fight in his stead Henry of Scarlets. And Master Otto Rabstein's champion will be... Please, introduce yourself, Sir Knight. Master Otto will fight for Master Otto. I don't need some young pup to take my place. I remind you that this will be a duel with bludgeons alone and until first blood is shed. Come, folks, be sensible for heaven's sake. We don't want any maiming here, or, God forbid, murder. So, if both contestants are ready, let us begin. Ten začátek mi docela připomínal úvodní proslov Oblivionu v aréně. Vidím kulový. Dobře, pokud si. Pomoc! Safry. To jsem asi měl vykryt. To jsem měl asi taky vykryt. A já nevím, počkej. Au! Jo, tohle bylo, to uznávám. To jsem asi taky chtěl vykrejt. Kurva. Dobře, tak to vykrejem, aby neřekl. Auč.
krvácení. Take that! Sorry, já jsem taky chtěl. Protože mlátem krvácím. Já se hlavně musím dolečit. What the hell are you playing at, you blockhead? That old fart made a complete fool of you. I'm sorry. Otto was just too good for me. Damn it. I should have known you weren't up to it. What, again? Well, I'll just have to think of something else. But the bailiff said the duel would end the dispute. Quiet! Where did it happen this time? Don't annoy me more than you already have. Now get out of my sight before I shove that bludgeon up your ass. To se ti asi těžko povede, Bad luck comes in threes, eh? Nicméně, já jsem teďko hodně nejezený, to je blbý. Mně ta zbroj nezůstala! Jasně, košili, tu se necháme, jakože si ji necháme. Nohavice, nohavice. Přilbice, rukavice. Varkoč, zbroj. Yeah. Výborně, jsem zase oblečenej. Jo, ještě zbraně. To jest tohle, tohle, tohle a tohle. Tak. My jsme tady, takže já musím za tímhle. Každopádně, s tebou si ještě pokecám. Hey. About that copper. I told you everything I've got to say. I made you an offer. Now it's up to you. Okay. Do you know what the penalty is for counterfeiting? I never give it much thought. Evidently, because the penalty for counterfeiting is burning at the stake, and I can personally guarantee that when you're standing on that pyre, you'll find a loss of earnings is the least of your concerns. I knew nothing about it, and I won't be intimidated like this. Sakrish? I'll be on my way. I can't wait. Bye bye. Musím myslet něco jiného. Ale určitě to jde i jinak, jo? Pochybuju, že tohle je jediná cesta. Už mi do ní v hlavě, ale budíš, to vem čert. I come for my reward. It's a good thing you're here. I'm glad you didn't change your mind about throwing the duel. You could land some hefty blows if you wanted to. Maybe. I'll give you one of my older pieces, but I adjusted it so it'll fit you like a glove. Thanks. If you ever need anything else, stop by. I will. Jo, potřebuji pomoc s tou mědí. A to je jako docela dost, upřímně. Jo, nějaký prachy. Hele, hra uložena, to znamená, že to musí jít jakoby dál, klasicky, samozřejmě. Takže, Kiris. Výborně, stejně jsem se chtěl tohle zbavit. To je fajn. 11. No, tohle dává 14, ale... Ale takhle to by vypadat asi trošku líp. A můžu možná... Jo. Jo, můžu sem dát ten varkoč. To vypadá docela dobře, ale... Wow. Celý nablízkanej, taková ta helma ještě taková divná. Takže pád nic moc mi není, se vyspím, ale bude to v pohodě, to je dobrý. Ale teď bych to asi viděl... Počkej, dívko. Teď bych to asi viděl, že fakt skočím za tím Ulrichem. Protože jinak fakt nevím, co mám dělat. To je trošku problém. Já jsem tak nějak doufal, že... něco zjistím, ale nezjistil jsem vlastně de facto nic. No, tudy ne. Tudy ne, to jsem šel blbě. Ale jo, mám nový Kiris aspoň. To je, to je fajné. Pokud vím, tak ve videích ho nikdo nepodrazil, takže...
buď to byla špatná cesta a natočili to znova. A nebo to prostě jde i jinak. Tak, měšťan. Takže Ulrich bude někde vevnitř. Se fakt budu muset vyspat, tohle je hrozný. Okrát, já nechci okrást. A když si sednu a budu se s ní chtít pokecat, bude to? Ulrich, inventář. Ne. Takže vzal mi truhlu, ale to se mi nechce. Víte co, zaplatíme si pokoj. Lehneme si, přečteme si tu knížku. Aspoň jednu. Já jsem na ní fakt zvědavý, upřímně. Can I sleep here? I perhaps. A na jednu noc. Zaplatit. You like it here. Tak. Lord watch over. Víme, kde najdeme postel, to je důležité. A postel je tady. Tak sednout. Tak, ostatní, knížka. Co dáme, mlčetě zlato jiné bludy nebo proti bradavicím a blechám? Dáme tohle. Číst. Já vidím hrozně tmavě. On je lepší mluvit s chytrým člověkem o něčem hloupém, než s lupákem o něčem chytrém. Tudíž, sily blb, drž se toho, co znáš. Mimochodem, poznáváte? Já to nemám kurzor, ale jak je na levé straně obrázek, tak pod ním je obrázka dvou hlav proti sobě. Jako Oblivion a Skyrim, hele, něco mi to říká. Studovat. Aha, to je naučná knížka. Odpočat to zde dolů. Nastudováno 100%, dáme to sem. Tak si to nastudujem. To asi vůči řečnictví něco, ale škoda, že tam není žádný text, to mě trošku mrzí. Teoreticky mě to trochu uzdraví aspoň. Ne, neuzdraví. Uzdraví 20 stále. Neškoda. Ale dobrý, 102 je dobrý. 80. Pojď, pojď mi. Šup, skoč. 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 Výborně, jiřičnost, čtení, paráda. Tak jo. Zpět. Takže tohle teda známe, zkusíme ty bradavice. Vidím kulový, takže toho odpočká až do rána. Dá se nic dělat. A holce teda vyspíme. To až do těch 8. Aspoň budu do full zdraví. A mělo by být teoreticky světlo, takže přečteme tu další knížku. A já reálně nevím, jako kde to mám. Tohleda se vlámat k němu do bytu a já fakt nevím. A na něco určitě přijdu. Každopádně kotlík někde tam určitě bude. To je v pohodě. Jo, tak tady už to můžu zastavit. Hra je určitě uložena v tu chvíli, takže dobře. A mrkneme se teda na tu druhou knížku. No je to ta tmavý, ale budiš. Proti blechám a bradavicím. Kožní se vraby a vírsky všeliké, stejně jak hmyz a breberky mnohé, největšími nepřáteli lidstva od nepaměti jsou. Kdož tělo své jich chceš uchránit, měl bys méně s dobytkem spávat. To je nechutné. Alespoň jednou za 8 neděl ve vodě se omít či lázně navštívit. A oblečení někdy na slunce vystavit, neb voda a slunce neduhy kožní odhání. Naopak špína a puch lidských jim svědčí. Od potuhných a žebráků dál se drž
neb oni největšími nosiči jich bývají. Od nich snadno můžeš se nakazit. Vezmi hrnec nový a vymaž jej zevnitř sádlem z kozla a blechy se běhnou se do toho hrnce a kolem něj. Také pelinkovým vývarem světnici svou polej. Říká se také, že blechy pomřou, když světnici vlčí lejno ve vodě povaříš, nebo pelinek s routou. Co je to routa? Ale není nic jednoduššího, zajímavé, než často podlahy zametat smetákem. Schroští a prádlo ložní každé ráno na slunci vyvěsit a sušívat. Také třeba občas sebe umít v lázni teplé, když teplá není, studená postačí. A hadry své znečištěné oprat dát a také na slunce sušit. Když takto činit budeš, blech se snadno zbavíš. Bradavice. Pamatujte na Brumbál. Vezmi mladé pampelišky a z nich mlíčím silně bradavice 3 a ony uhynou. Nebo vezmi starček Senecio a sluč jej a jeho směs s tekutým octem promíchej a nanes na bradavici, nebo je často solí 3 či teplým octem samotným potírej. A nebo vezmi šedivku, tež zvanou psí pisk, aha, já už jsem se lehl, že mého koně, a tím je 3. Vším zde uvedeným brzy se bradavic zbavíš. Neskoušej je nožem vyřezávat, ni u kováře železem horkým pálit. Neb pak se brzy vrátí a často ještě v počtu mnohem hojnější. Tak, to byla taková menší lekce ze zdravovědy. Takhle po ránu, ty báho. Já jsem si to zase koupil. Takže děvko moje, na bradavice dobrá. Ty mě jistě poneseš dál. Počkat. Ale tady už někdo je. Jo, to je ten freskař. Chtěl jsem říct frézař. Málem. To je hospodskej. To je vesničan. Je on ještě málo hodin. Aj, tak rajta. Dobře, tak počkáme trošku. Já jsem doufal, že když to dám dál, takže to bude utíkat rychleji, ale bohužel moc ne. A ne, jak se člověk dostane do slepý uličky? 10. Lampa ještě svítila. Tak, Ulrichu, jsi pěkně rozdrbanej, takže ty mi teda nic neřekneš. Ty už mi asi taky nic neřekneš. Well, Master Painter. Yes, unfortunately. And my offer still... Why not? To už víme, takže nic. Zkašlem na něj. Ach jo... Dobře, takže o to mi nepomůže. Já teda budu... Zkusím ještě jednou zatím Zachem a jeho synem. A... Uvidíme, jestli se něco dozvím. Snad jo. V opačném případě budu asi nucený jít do kláštera, nebo nevím. Trošku začínám tápat. Tak Vítku. Greetings, good night. Jo, to už jsme měli. Nic nechcem. Co ty?
You could have... About that cop. I told you every... Do you know what the pet... I never give... Evidence. No, of course you're right. I shouldn't have. I'm sorry. It's just that I'm afraid of being left destitute. So, out with it. What's been going on? One evening, I got a visit from this scruffy beggar calling himself Rapota. He had a yellow cape on and kept whistling to himself. There was a knight with him too, but he didn't give his name. They told me what I had to do, how much I'd get for it, and I had to keep my mouth shut. And where can I find this Rapota, or the knight? I don't know exactly. But I've always left the wagon with the goods behind the monastery, on the hill there, next to a small chapel under a big tree. Anything else? No. I swear that's all I know. Well, that'll do me for now. To zní jako docela dobrá stopa. Jsem vůbec nečekal, že to pomůže. Jako, to byl jeden budík, který jsem měl prostě pryč, protože jsem byl neúplně ve svý kůži. A v kopci nad klášteřem, takže... Vše ticho. No docela jako by šel do té kapličky, jako já se nechci teď to zrovna moc radit. Upřímně. Aha, takže tady je něco v klášteře. Šafářova kancelář. Jo, tam protože rtuť, jasný. Já tam se ještě podívám a zkontrolujeme to místo, kde nechávají ten vůz. To tady zkratkou přes Vinohrad. Je to Vinohrad? Ne, není, ale to nevadí. Ježiš, jestli tam budou nějací nepřátelé. Dívko, skákej. Já vím, že nemáš rada... Doufám, že to bylo jenom po cestě. Tak schválně. Opa. Uh-oh. Neútočí, to je dobře. Zámek. Lapka. Yeah, I'm gonna get soaked. What else is there to do here? Ah, bože. Něco zkusíme. Maria, položit tělo. To tady bude být, to je blbý. Tam vypadá, že je docela namakanej. Come and get it. Pojď, pojď. Neměň ty střehy a pojď. Výborně. Knock over. Ouch, to jsem nechtěl. Tohle jo. Tohle jsem chtěl. A moc to neumí. Ouch. No, ale furt to umí ještě dost. Ah!
A to ani nepoužívám finty. A měl hezký štít. Docela. Obyčejný, ale hezký. Tak, ten zdrhnul. Tak, tady máme labku. Obrat. Co máš? Meč měšťanský. Myšáky s uvazem, mrkev. Nějaký prachy. Šípy. Ranivý lepší. To je jako nic moc. S jídlem, jak jsme o tom s jídlem. Velmi dobře. Tak, a zajímá mě tohle. Aby mohlo být něco zajímavého. Ano, možná jsem s nima měl promluvit, ale já to nechtěl riskovat. Tak, co tu je? Aha. Dobře. Takže tady není nic. Slovy nic, byly to dva labkové. Od kterých jsem se nic nedozvěděl, pak jsem je zabil. Tak, a já buď můžu. On už je tady, Mr. Fejfar. Aha, tak jo. Dobře. Tak se poradíme s Mr. Fejfarem. On už tam asi patrně konečně dorazil. Neúspěch, kurde. Hey, who's there? Jo, to je on. Víte co? Tak ho dorazíme. Jsem rychlejší. Ne o moc, ale jsem rychlejší. Nový úroveň. Nový perk, nová úroveň. Super. Tak a víte co? Je na čase si trošku zvednout množství peněz. Na tepáky. Tohle. Ten barkoč je hezký, docela upřímně. Se mi docela líbí. Kuklu berem taky, tohle berem taky. Tak. Ups, inventář. Jak bych vypadal v tom černém varkoči? Zakrváceně. Ale vypadá hezky. Nevadí. Nechám se na červené, já už jsem na ně zvyklý. Tak, tohle aspoň prodáme. Já si ještě, co mám tady ostatní věci, tak si něco přesunu na koně. Co mám vlastně na koni? Parťáci, kůň, nějaký belinky víceméně jenom. Takže vrazíme tam. To můžu potom prodat zpátky, ale to až někdy příležitostně. Nářadí taky tam dáme, protože s tím stejně tady moc neumím fungovat. Kolik se o sebe můžu nechat, to mě netíží. Zbraně. To teda nic neváží, ale přesunem to tam. 23, 19, 30. Dalekonosný dáme pryč. Ranivý dáme pryč. Ranivý lepší mám jenom jeden. A odsud dáme pryč. Zbrojí teda. To, co neprodám u kováře, čili tohle. Tohle. A furt jsem těžkej, takže i to, co u kováře prodám. Já si to pak u kováře vemu. Teda u toho platnéře, pardon. Tak. Já jsem chtěl semka. A pojem rovnou sem, rovnou to prodám.
A vlastně stejně tady, výborně. To se hodí. A ještě se tak trefit. A tohle se díl asi malinko natáhnu ještě o to prodávání. A s Fejfarem si pokecám na začátku dalšího dílu. Takže to je pro nedočkavé právě ten pokyn, že klidně můžu vypnout video. Tak, čas je hezký. Vychází to dobře. Já se rovnou asi u té příležitosti potom trošku opravím. A chtěl bych jenom helmu, protože ta kumánská... Mě tam prostě vadí ta špic nahoře, to vypadá hrozně debilně. Vypadám jak použitý prezervativ. Jo. Vegetables, fresh vegetables. Sprinkled with the bloody tears. Tak, tady máme platnéře. Tady máme platnéře. Inventář, parťáci, kůň. A chceme prodat tohle. No dobře, tak toho ty taky. Já jsem Rocknuck, vypadá ten krytej šlap. Upřímně by mě to docela zajímalo, jak je v tom vidět. Blbě. Určitě blbě. Blbě. Je v něm vidět hodně blbě. Co se dá dělat? Každopádně, stará přelba má 6. Greetings. To jsem nechtěl. Obchodovat. A zbroj. To je kukla. Kuklu nemám úplně špatnou, to by ještě šlo. Lepka. Ta má 8, ale vypadá to taky blbě. A. Co nadělám? Já, mě se tohle z ty helmy nelíbí, ale ono tam není moc na výběr. No. To je prostě nevýhoda. Nevadí, prodáme. Takže 12, já mám 17. Krásný. Košily si nechám, kukla, 14, tam je to tak nějak pohoda. Nemá cenu to vůbec opravovat, na ty páky pryč. Nohavě se chce taky koupit, takže paráda, prodáme je taky. Nohavice podbíjené krátké. Nemám. Rukavice. Prodáme tyhle. Vemu si ty saský, ty jsou lepší. Šlap už mám teda koupenej. Varkoč. Nevím. Pryč s ním. Ale melovou zbroj taky pryč. Tak. Trošku to odsmluváme. Can we do something about... Naturally. Takže. Here you are. Thanks a se moc nevyplatilo, upřímně řečeno. No co se dá dělat? Jaj. Já jsem tam ten neprodal. Aha. To jsem trošku nevychytal. Takže mám tady nohavice, tak přilbu, já jsem to tam nedal. Saský rukavice. Co, já jsem tam všechno naklikal pro boha. Tak jo, tak ještě jednou pro velký úspěch. Obchodovat. Prodat. Pošlo od Štěpánky.
Asi musím hodit ke koni, tyjo. Dá do košíku. Tak, výborně. Přijímám rovnou. A jdem se ještě opravit. Jo, to neumí. ...71 to beru. Tak. 656, ale jinak jsem docela opravený, pěkně. Ještě se podívám, jak vypadá vidění. Hele, pěkně. To je dobrý. To se mi líbí. To je fajn. Tak. A tam bude někdo písaři určitě. Možná zadní místnost? Ne? Kazavský tisař? Tomu bych mohl prodat ty knížky. Nebo si koupit nějaký nový. Otevřít. Tak, výborně. Takže tady ho máme. Takže tady začne další díl. No jo. A pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě dejte palec nahoru, pokud nemáte dejte odběr, určitě pište do komentářů, jinak pod každým videem mám odkazy na můj PayPal a Patreon, kdybyste mě chtěli nějak podpořit, je tam odkaz na Discord, kdybyste si chtěli jen tak pokecat. A někdy příště.